Naše škola, odborné učiliště a praktická škola Mohelnice, měla jedinečnou možnost zúčastnit se zajímavé exkurze. Jednalo se o odbornou exkurzi ve výzkumné instituci Agrovýzkum Rapotín. Co se zde mohli naši žáci dovědět, na to nám odpoví paní inženýrka Silva Suchá. Agrovýzkum Rapotín je výzkumná organizace zaměřená na výzkum v oblasti zemědělství a ochrany životního prostředí. Snaží se přenášet výsledky výzkumu k zemědělcům hospodařícím v České republice, snaží se také navazovat mezinárodní partnerství ve výzkumu, a to především v oblasti životního prostředí. Popularizační akce jsou součástí projektu Rozvoj kapacit pro výzkum a vývoj společnosti Agrovýzkum Rapotín z operačního programu Výzkum, vývoj a inovace. Musíme tu teplotu upravit tak, aby byla vhodná pro ty jednotlivé druhy mikroorganismů, protože kdyby byla moc vysoká, kdybychom ty mikroorganismy dali do toho horkého mléka, tak samozřejmě si je zabijeme. Kdybychom je zase dali do studeného mléka, tak zůstanou inaktivované a taky by nám ten jogurt nevznikl. Projekt je primárně zaměřen na rozvoj personálních kapacit ve výzkumu a vedlejší aktivitou je představení výzkumné práce studentům a žákům, kteří si budou v blízké či vzdálenější budoucnosti volit povolání. Tuto lávovou lampu si můžete vyrobit i doma. Vyrobíte ji tak, že vodu obarvíte nějakým barvivem, které je rozpustné ve vodě. Zalijete to olejem, který bude plavat na vodě, a vhodíte tam šumák. Ten šumák vlastně zapříčiní to, že bublinky vody budou vynešeny nahoru a bude to dělat takový ten krásný efekt. Identifikovat nějaký druh mikroorganismu. Určitě jste ho už viděli, určitě jste ho mali i doma. Ano, aj toto jsou plesně. Okrem plesní tu máme teda nějaké druhy stafilokokov, streptokokov a tak různě namíšané kvasinky, bakterie a plesně. Naši výzkumní pracovníci se zábavnou formou snaží přiblížit svoji práci u stanovišť zaměřených na chemické analýzy, na mikrobiologii a mikroskopii, na výživu hospodářských zvířat, na pedologii, na produkci mléka a výrobků z mléka a dále na produkci masa. Pokud někoho z našich studentů dnešní akce zaujala, má v budoucnu možnost získat ve vašem výzkumném ústavu zaměstnání? Naše společnost pravidelně inzeruje jak na svých webových stránkách, tak na stránkách Úřadu práce. Výzkumná činnost není práce jenom pro vědce, ale také pro střední odborný personál, pro techniky, laboranty, techniky, kteří pracují se zvířaty, kteří pracují se vzorky, pro analýzy, kteří tyto vzorky jednak zpracovávají, podílejí se na jejich archivaci. Průběžně hledáme nové pracovníky, kteří mají možnost personálního rozvoje a uplatnění na trhu práce.